Ten politický pád nám ve výsledku oběma hodně pomohl, hlavně našemu vztahu. Vítek je dnes jiný, než byl dřív, daleko pokornější. Prozradila Kateřina Klasnová o manželovi Vítu Bártovi. Bývalá místopředsedkyně dnes již zaniklé strany Věci veřejné a místopředsedkyně poslanecké sněmovny dnes žije klidnějším životem. Mimo jiné se stará o malou dceru, řídí svůj nadační fond Klapeto a spoustu dalších věcí. Doba holky z plakátu je pryč. Kateřina Klasnová, mým dnešním hostem. Vítejte tady. Dobrý den. Děkuji za pozvání. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Techecí. Osobnost Plus. Jestli jsem správně pročetla podklady, tak dnes už nejste ani zastupitelkou na Praze 1. Je to pravda? Je to pravda, ano, po 12 Takže letech. Z politiky úplně pryč? To bych neřekla. Tak jste v politice? Jsem stále v politice, ano. Já jsem kandidovala na podzim za uskupení Zelená pro jedničku, stejně jako v minulých volbách. Nedostala jsem se, dostala se pouze kolega, ale jsem šéfkou bytové komise a místopředsedkyně bezpečnostní komise, takže stále v podstatě komunální politiku dělám, jenom nejsem v zastupitelstvu. V té komisi se určitě dostaneme, jak se přidělují na Praze 1, byty by jistě zajímalo nejen mě. Teď řekněte, doporučila jste ženám, aby do politiky šly, cituju, pokud mají dost silný žaludek a ostré lokty, proč ne? Vy tedy máte ostré lokty, silný žaludek. Silný žaludek. Myslím si, že ano, taky jsem to vydržela 12 let, ale je vidět, že mnohé ženy to nevydrží a pořád ženy v politice chybí. Já se nemyslím, že by lepší političky, ale je to zkrátka jiný pohled na to, jak se dělá nejenom politika. A i u nás v Praze 1 je to vidět, protože současná rada je například bez jediné ženy. Vy jste stále stejný rétor. Musela jste mít ostré lokty a silný žaludek, ale zvlášť v těch letech, kdy jste byla v koaliční straně Věci veřejné, jak když jste byla místopředsedkyní poslanecké sněmovny. Je to pravda? Bylo to náročné období, ale nelituju toho. Myslím si, že to byla velká škola života. Co vás naučila? Naučila mě dávat si pozor, jaké lidi si člověk sobě připustí, jaké lidi si připustí tělo, i když já si myslím, že jsem člověk poměrně otažitý v politice, jsem si třeba s někým z jiných politických stran nikdy nepotykala, tak, ale neměla jsem si možná tykat ani s těmi spolustraníky, jak jsem zjistila. A naučila jsem se dávat si na hodně věcí pozor, které, nebo všímat si věcí, které jsem si dřív nevšímala, a vnímat trošku jinak i média, protože i to mě překvapilo, jakým způsobem třeba média informují o určitých věcech. Že to vždycky není stoprocentně objektivně. Já jsem byla předtím takový člověk, který si myslel, že ty média přesně to, co se napíše, to je pravda. Taková jsem já byla. Ne, ale já jsem pořád čekala, že začnete mluvit o tom, jaké chyby Věci veřejné nadělali a vy, ta spolehlivá cesta, ta média. Není to samozřejmě pořád jenom o médiích. Já jsem říkala, že samozřejmě jsme nadělali spoustu chyb, potom vůbec není žádná. Já si třeba stojím za věcmi, které jsem v politice dělala, jak v vysoké, tak v té komunální, ale jako celek jsme samozřejmě selhali. Ano, selhali jsme naivitou. Jakou roli v tom selhání hrál váš muž? Samozřejmě v tom hrál také roli. Určitě ano. Já si myslím, že klíčové, já jsem zmínila média, tak samozřejmě ano, objektivní informace média nepodávala tehdy v té době a není to vždycky stoprocentně objektivní ani dodnes, ale z druhé strany z médií zapotřebí komunikovat. A já si myslím, že můj manžel udělal tu největší chybu a dělá ji v podstatě dodnes, že s médií radši nekomunikuje, nebo když je nějaký problém, a to je taková mužská trošku strategie, že tak radši zalézt a moc nekomunikovat. Mimochodem, co Vít Bárta dělá dnes? A Vít Bárta zase zpátky podniká, zaplať pán od politiky se drží dál. V jakém oboru? Má společnost, která opravuje nákladní vagóny. On si vždycky rád hrál z vláčky, tak má takovou společnost, která mu ho vrací asi do těch dětských let. No to je hodně vzdálené všemu, co předtím dělal. Je to tak? Zas tak úplně vzdálené to není, přece jenom působil potom na ministerstvu dopravy, ne, že by teda vůbec to jeho podnikání s jeho působením na ministerstvu dopravy souviselo, ale přece jenom tomu rezortu nějakým způsobem tíhnul. A on jak avizoval v politice, když vlastně do té politiky vstupoval, tak skutečně svoji firmu, dnes která se jmenuje Mark 2C, taky skutečně prodal, zbavil se jí a prostě už
s bezpečnostními agenturami nemá nic společného. On skutečně držel slovo. Není to tak jako dneska pan premiér. No, a bezslavná společnost, musím říct, Víta Bárty, bezpečnostní agentura ABL, nadělala mu alespoň mediálně hodně škody, tak bych se divila, kdyby se s ní opět spojil. Mě zajímá, jestli vy i váš muž jste definitivně zavřeli tu kapitolu vysoká politika. Já si myslím, že manžel určitě, a za sebe nevím, nevím, co život přinese. Mě baví hlavně komunální politika, takže určitě bych, kdybyste se mě zeptala, jestli bych chtěla ještě někdy se angažovat v komunální politice, tak ano, baví, no baví. Ono to je slovo takové relativní. Já žiju v Praze 1, v centru, a tam je takových problémů, že pokud tam chcete žít, tak se v podstatě buď musíte rozumět, že se budete angažovat, anebo pokud se nebudete angažovat a snažit se ten život tam změnit, tak se musíte odstěhovat. A já se stěhovat nechci. Řekněte, jen opravdu ta komunální politika je zábavnější, než byla vysoká politika? Není zábavnější, je jiná. Je to věc, která je daleko konkrétnější, daleko víc spjatá s místem, kde žijete, daleko víc se setkáváte s lidmi. Mě to třeba vyhovuje. Já nejsem politik, který by se rád někde vozil limuzínama, nepotkával se s lidma a snažil se dokonce vyhnout kontaktu s lidma, takže mě to vyhovuje. Ale vysoká politika, mě to na jednu stranu překvapilo. Vy jste zmínila ty chyby, které Věci veřejné třeba udělali, ale z druhé strany já třeba jsem hrdá, že se mi podařilo prosadit zrušení doživotní imunity zákonodárců za přímou volbu prezidenta. Já jsem to četla ve všech rozhovorech s vámi. Ale tak to pořád považuji za velký kus práce. Zatímco třeba, když jsem byla dlouhou dobu v komunální politice, v opozici, tak to bylo poměrně dost frustrující, protože interpelujete, dáváte body na zastupitelstvo a jenom vidíte, jak vám to schazují. Jenom vážně si myslíte, viděno prizmatem dnešní situace, že to byl velký úspěch, když jste prosadili přímou volbu prezidenta? Já si pořád vzdor tomu, kdo na hradě sedí a kdo tam sedět bude, tak si pořád za tou přímou volbou prezidenta stojím. Myslím si, že to je správně. Pardon, mě by vůbec nenapadlo to spojovat opravdu ne s konkrétním jménem, ale se systémem. Mm-hmm. A když jsme viděli, jak všelidové hlasování dokázalo napáchat škody například ve Velké Británii, bude to vždycky takové pole, kde budou rejdit marketingáři, PR-isti a tak dále. Ty vám ale budou rejdit, i když to budou o tom rozhodovat horní a dolní komora, jak to rozhodovala. Víte, no, že tam se taky kupčilo z hlasy. Jenom je to prostě menší píseček, to je všechno. Já si myslím, že je správně, aby lidi měli velkou šanci ovlivňovat, kdo v té politice je. A samozřejmě, koho si ty lidi zvolí, tak potom ten národ má to, co si zaslouží pravděpodobně. Ale já si myslím, že by měli lidé mít tuhle tu šanci a možnost, protože si vůbec nedělám iluze. My to zase i známe přece z historie, jak to fungovalo při volbě prezidenta, když o tom rozhodovala poslanecká sněmovna a senát. No, rozhodně se ale shodneme na tom, a teďko opět zdůrazňuji stranou jména, že když volil celý parlament prezidenta, tak v podstatě neměl šanci se dostat do čela státu třeba extremista. Zatímco u všelidového hlasování to vyloučit nemůžeme, protože tam nejde vyloučit nic. To je pravda, ale oni se vám do toho parlamentu můžou ty extremistické strany dostat tak jako tak a ty pak tam můžou prosazovat svoje cíle. Já vám samozřejmě rozumím, co říkáte. Tam určité nebezpečí je, ale já teda pevně věřím, že nejsme úplný národ hlupců a věřím v to, že jsou lidé schopni si zvolit a zvolit si nějakým způsobem správně. Tím se jistě utěšovali i ti Britové, že? Národ. Kateřina Klasnová je u nás ve studiu Českého rozhlasu Plus. Profesně máte cíl je vznešené slovo, ale máte nějakou před sebou, nějakou věc, které byste chtěla dosáhnout, protože vás to prostě láká, nebo tápete? Já bych vůbec neřekla, že tápu. Jak říkám, pořád se věnuju té komunální politice, sice na trošku jiné úrovni, ale to mě pořád stále velmi baví a teď je jiné trošku osazenstvo po volbách na Praze 1, takže je to taková velká výzva, jestli se podaří věci dělat jinak a lépe, než se tomu dělo předtím. A to, co mě tam neskutečně naplňuje, je teda práce v nadačním fondu Klape, kde jsem vlastně spoluzakladatelka. A kdybych měla mít nějaký sen, tak by to byla možná nějaká ještě větší míra profesionalizace.
profesionalizace téhleté organizace, která i tak je schopna pomáhat mnoha dětem. No a potom úplně největší cíl, kdyby konečně třeba český stát začal fungovat trošku jinak, protože mít ten nadační fond je velká radost, ale ještě větší radost by možná byla, kdyby žádné nadační fondy a nadace být vůbec nemuseli, protože stát by se o lidi dokázal postarat. Tak ale tohle vy neovlivníte. Určitým mírou nějakého lobbingu anebo tím návratem do politiky. Takže přece jenom je tam ta vysoká politika ještě. Nebo říkat, že no víte, ne. Co mě zaujalo, když jste zmínila totiž ten svůj fond, tak jste o něm řekla, že máte pocit smysluplně investované energie. Jako kdyby to u vás bylo důležité, ale tohle jste měla v politice taky? Já pochybuju. Tak, ne, určitě. Tak proč byste se hrnula někam, kde ten pocit smysluplně investované energie mít nebudete? To bych musela vědět, že buď kandiduju za takové uskupení nebo na takovou pozici, kde bych byla schopna tu smysluplnou práci dělat. A jinak s vámi zcela souhlasím, že je lepší jinak se tomu vyhnout, protože není nic víc frustrujícího, než když se snažíte přesvědčit lidi o dobrých věcech. Opravdu v tomto případě, když se týká třeba pomoci handicapovaným lidem, dětem, tak je to určitě dobrá věc a vidíte, že to naráží na nesmyslné překážky, tak to určitě je velice frustrující a těchto okolností. Máte dojem, že jste pro politiku nadaná? A jenom ta partaj vám to zkazila? Nechtěla bych říct, že jsem přesvědčena, že mi to zkazila jenom ta partaj, ale jinak si myslím, že mě politika celkem baví. Myslím si, že jsem schopná mluvit, nebát se mluvit, že jsem schopna předkládat smysluplné návrhy, ať už na zastupitelstvo, nebo jsem je předkládala i v poslanecké sněmovně. A vlastně mě to baví. A říkám, baví mě i jedna z lidma a hlavně nejsem líná. To si myslím, že je strašně klíčové, protože řada politiků je bohužel poněkud lenivý, zvláště když se usadí ve funkci. Jasně, ale vy máte skutečně geniální schopnosti, pokud jde o rétoriku, protože já jsem se ptala, jestli jste nadaná, nebo vám to zkazila partaj a vy umíte dokonale přednášet o tom, co všechno vy umíte. Ještě dnes se vám stane, že přemýšlíte a nebo se pohádáte s mužem, kdo co zkazil ve věcech veřejných, nebo už je to pase i u vás doma? Už je to pase i u nás doma. Neříkám, že takové situace nebyly, ale už je to pase i u nás doma. Protože vy jste kdysi řekla, že máte takovou italskou domácnost. Ano, to, co se týká politiky, tak asi bychom si stále úplně ve 100% případů nerozuměli, takže radši moc věci nerozebíráme, ale je pravda, že samozřejmě to bylo téma, velké téma u nás doma, ale už to zaplať mámu téma není. Vzalo vás hodně, když tenkrát tuším, opravte mě, jestli se mýlím, protože to už je opravdu hodně dávno. Váš muž konstruoval tenkrát to kandidování lidí z bývalých věcí veřejných na Okamurově kandidáce? Takhle nějak to bylo, já si to moc nepamatuju. To bylo tak, že se spojil Úsvit a takové jakoby zbytky věcí veřejných a šli společně do poslanecké sněmovny nebo kandidovali do poslanecké sněmovny. Byl to takový ten poslední impuls, kdy jsem se rozhodla tu partaj opustit. Já jsem ji nechtěla opustit, protože si myslím, že je velmi vždycky zbabilé odcházet a že těžkosti se dějou v životě. Jasně, i v politice ale mě samozřejmě. Zajímalo jenom, kdo to podpořil tenhle nápad. Byl to váš muž? Nebyl to jenom můj muž, bylo to zkrátka rozhodnutí více lidí z vedení tehdy věcí veřejných, kterým to připadlo jako dobrý nápad, jak se vlastně nějakým způsobem ještě dál ucházet o přízeň voličů. Mně rétorika pana Okamury zcela nesedí. Ne, to je jasné, ale mně přijde... Rozhodně jsem s tím nesouzněla. Jasně, ale mně přijde v podstatě tragikomické, že vy se rozhodnete opustit partaj, kterou váš muž zakládal pro to, co váš muž mimo jiné udělal. Rozumíte? Tak si to překládám. Tak zakládal, byl samozřejmě v těch začátcích a potom se velmi silně podílel na tom fungování věcí veřejných. Ale tak paradoxní věci se dějou. No, proč říkám, pro mě to byla už poslední kapka, když jsem viděla, že já jsem říkala, pojďme do voleb i s tím, že neuspějeme. Pojďme si pro to vysvědčení voličů a nechtěla jsem, abychom šli pod hlavičkou Úsvitu a zrovna tedy pod panem Okamurou. Říká Kateřina Klasnová, dnešní host Osobnosti Plus. Já jsem použila, myslím, to slovo tápete v souvislosti s vámi. Já jsem narážela na to, že vlastně někdo, kdo vystuduje elektrotechniku na střední škole,
učitele, pak jde na vysokou školu na teologii, pak jde dělat politiku, pak založí nadační fond. Že to všechno nevypadají jako koleje, které vedou prostě k jednomu cíli, o co vám jde. Že, a to bylo pro mě to tápání. Tak to tak někdy bývá, že ty cesty života nejsou tak úplně přímé. A co se týká té charity, tak té jsem se věnovala dlouhodobě a studovala jsem i psychosociální studia pro pomáhající profese, nejenom religionistiku a dějiny náboženství. Takže to je už věc z dob mých vysokoškolských studií. A vlastně celou dobu jsem se věnovala charitě, když jsem byla třeba v poslanské sněmovně, kde jsem dávala peníze právě z poslaneckých náhrad, celkem asi 1 200 000. Víte, co se mi stalo? Já jsem rozklikla adresu vašich webových stránek. A byl tam nábytek. A byl tam nábytek. No. Co to je? Tak to je to, že jsem si nehlídala svoji doménu a takhle to skončilo a teď jsem nějak nemám sílu a energie dohadovat tak se. Tak to nejste vy. Ne, to opravdu stačí. Nejsem já. Jasně. Mě ještě v souvislosti s tou vaší religionistikou napadla jedna věc. Vy jste vysvětlovala, proč, k čemu vám ta škola pomohla. Já tady ten citát tady přímo nemůžu najít, ale v podstatě jste řekla, že vám pomohla ta škola urovnat si žebříček hodnot. Mm-hmm. Tak. V čem je jiný váš žebříček hodnot před 25 lety a teď? Já bych řekla, že ten žebříček hodnot je asi stále stejný, akorát člověk se poučí mnoha chybami, které se dějí. A ten žebříček hodnoty, jak jsem vám říkala, když jste se mnou dělala jeden z prvních rozhovorů, tak jsem vám říkala, že beru politiku jako službu. A já to tak skutečně beru, když jsem zjistila, že svoje záchvaty dobročinnosti si radši budu vybíjet v vlastním nadačním fondu, protože tam opravdu ten pocit toho uspokojení přichází hned, zatímco v té politice je to na dlouhé lokte a často velmi ale špatné. Jasně, ale já jsem narážela na to, konečně jsem ten citát našla. Mm-hmm. Vy jste řekla, že vám ten obor pomohl minimálně v uspořádání žebříčku hodnot. A co není v životě podstatné. Uh-huh. A mě překvapilo, že u člověka tak inteligentního, jako jste vy, potřebujete religionistiku na to, aby vám uspořádal žebříček hodnot a pochopila, co je v životě důležité. Rozumíte tak, mi? Tak někdy víte, že když člověk jde na vysokou školu, tak se teprve hledá. Já si myslím, že to je úplně správné. A ta cesta studování filozofie a dějin náboženství a tak dále, tak je jedna z těch cest opravdu hledání sebe sama. Já si myslím, že kdo si tím neprošel v určitém věku, tak dělá velkou chybu a projde si tím možná někdy později a za nějakých bouřlivých okolností, které má pak dopady i na jeho rodinu. Já si zkrátka myslím, že dobře si to je tím projít. A jak jsem říkala, já jsem chtěla zůstat třeba na vysoké škole a učit, ale to je byl sen, který zůstal jenom takový jako v mé hlavě, ale nikdy se neuskutečnil. Proč? To bylo na vás, ne? Paradoxně chcete vědět proč, protože mi přišly ty vztahy na fakultě strašné. To je pikantní. Jak to je pikantní, protože pak jsem skončila v politice. Ale tehdy mi to přišlo opravdu paradoxně, že tam na sebe takhle různě jako tahle, kdo spolupracoval s STB a s komunisty a podobně. A mně to přišlo opravdu nechutné, že ty lidi se nevěnují tomu podstatnému a věnují se těmto věcem. Takže paradoxně jsem skončila potom v politice. Říká Kateřina Klasnová, dnes mimo jiné, taky, jak jste řekla, šéfka bytové komise na Praze 1. Komise pro bydlení, ano. Komise pro bydlení. Ano, ano. A to znamená, že vy rozhodujete o přidělování všech bytů v rámci Prahy 1? Je to tak, v tuto chvíli, no já rozhoduji. Komise, která je poradní orgán rady, takže samozřejmě my dáme nějaké doporučení a rada potom rozhodne, jak dál. Ale zásadní problém je, že teď vlastně ta současná politická reprezentace teprve dává dohromady, jaké byty máme, v jakém jsou stavu a tak dále, protože takové nějaké předání o té předchozí politické reprezentace se úplně nekonalo. Ale vy jste byla zastupitelem, kolik jste říkala, 12 let? 12 let. Jasně. A to jste si nevšimla, že tam není? Všimla, taky jsem to opakovaně kritizovala, dávala jsem body na zastupitelstvo a chtěla jsem vlastně přehled bytů, protože jsem měla jaksi oprávněné, odůvodněné podezření, že se s nimi velmi šmelí a chtěli jsme vědět, jaké bylo byty oprávněné? Jsou prázdné. Já si myslím, že bylo velmi oprávněné. Řada trestních oznámení tam padla. Bohužel samozřejmě, když se všechno odložilo, ale opravdu i okolo privatizace se děly takové zvláštní ale věci. Ale víte, vy sama říkáte, byl oprávněné podezření, že se šmelilo z byty, přitom všechna oznámení byla odložená. To ještě pozor, to ještě neznamená, že ta trestní oznámení nebyla... A dosud nebyla, to je důležité. Nebyla založena na objektivní pravdě, jo? Ne, to, že to bylo odloženo, to je bohužel taková věc, která se v naší republice stává. Pravda, objektivní pravda je to, co říkáte vy, nebo to, co rozhoduje soud?
Nebo jak je to? Já jsem v tom zmatená. Zkušenost. Moje zkušenost, to, co vím, co se v Praze jedná stalo, jak to vypadá, jakým způsobem se hospodařilo s byty, protože se privatizovalo v Praze jedna za velmi nízký peníz, obratem ruky se ty byty různě přeprodávaly. Řada bytů obecních zůstala prázdných, přidělovaly se za netransparentních okolností. To je známá dobře, ale trestné činy, došlo k ním? Říkám, mnohokrát šetřila policie. Zrovna teď mám v e-mailu zase nějaké předvolání, abych šla, podala vysvětlení, vyprávěla něco policistům, kteří stále šetří. Takže možná, že to nakonec opravdu skončí. Nebyl žádný trestný čin dokázán. Ale to jo. Ale byly to nebytové prostory. U těch bytů si myslím, že to nedošlo až k soudu, ale byly to nebytové prostory. A řekněte, jakému typu žadatelů vyhovíte při přidělování jakéhokoliv bytu na Praze 1? Tak u nás je to teď ta situace na jednu stranu těžší, na jednu stranu jednodušší, protože my teď v podstatě prodlužujeme nájemní smlouvy všem o zhruba jeden rok a čeká se na novou bytovou koncepci, kterou právě chce vedení radnice vytvořit, aby bylo jasné, za jakých kritérií se ty byty budou přidělovat, takže v podstatě prodlužujeme spíš už současným rezidentům. V tuto chvíli se nenabízí žádné nové byty, abych vám odpověděla. Jasně. A rozumím tomu dobře, že zhruba po roce ty byty budou nabídnuty. Až se zjistí, jaké jsou a v jakém jsou stavu, jak jsem říkala. A jak se bude určovat cena těch bytů, když tak kritizujete ty ceny, za jaké byly prodávány na Praze 1 byty? Já bych řekla, že tato otázka je velice složitá. Samozřejmě to bude nějaká kolektivní diskuze k tomu a posuzování i v součinnosti s magistrátem hlavního města Prahy, ale já se teda snažím prosadit i tu vizi, aby se třeba ty nájmy v Praze 1 nezvyšovaly neadekvátně z toho důvodu, že Praha 1 není, zdá se, že by to měla být lukrativní adresa, ale ona už dávno lukrativní adresou není. To znamená, že pokud chceme, aby lidé z Prahy 1 dál neutíkali, tak určitě bych to neviděla na žádné horentní sumy 300 korun za metr čtvereční a podobně. Teď je to 125 korun za metr čtvereční, což je velmi nízké. To je pravda, že se to s tím musí něco udělat. Ale z druhé strany to zvýšení nájmu by muselo znamenat i zvýšení kvality života v Praze 1 a to se zatím neděje. 100-metrový byt za 3 miliony na Praze 1. Spočítala jsem to dobře. Ne, já jsem nemluvila o prodeji, já jsem mluvila o pronájmu. A jinak byste ho privatizovala i levněji. Tak 100-metrový byt byste privatizovala za mnohem méně. Takže kolik chce Praha 1 případně vyinkasovat za prodej 100-metrového bytu na Praze 1? Teď v tuto chvíli nechce inkasovat nic, protože se privatizace zastavila, což si myslím, že je jedině správně. A jinak dřív předchozí řekněte politické... Řekněte mi vaše představa o ceně takového bytu. Je jaká? Já si myslím, že by to mělo být uděláno na základě odborného posudku, ne abych to posuzovala já. To znamená, že by to měla být nějaká cena v městě obvyklá. Z druhé strany, lidi čekají na privatizaci někteří od 90. let a ta privatizace, byť na ní není zákonný nárok, tak vlastně ty lidi očekávají, že budou moct bydlet ve svém a Praha 1 léta neinvestovala. Takže jenom mám se říct, není vždycky na každou otázku jednoduchá odpověď. Skutečně bylo zapotřebí vzít v úvahu. Ale nedáváte žádnou. Ale to není pravda, já mám jí dávám. Říkám, že je zapotřebí, aby se na to vlastně podívali odborníci. Ohodnotili jak dobře víme, tak dva znalci se neshodnou na jedné věci. To znamená... To je potom, říkám, i otázka politické... Ale teď zkuste prosím vás střelit od boku úplně klidně. Vždyť my neříkáme, že teď prodáváme byt na Praze 1. Ale mě by to zajímalo, vy ty ceny bytů v Praze znáte velmi dobře. Tak komerční cena by samozřejmě byla, nebo asi cena odpovídající trhu za 100 metrů čtvereční by byla zhruba kolem 10 milionů korun. Možná, že i více, záleží na tom, v jaké lokalitě. Splatí se tak 100 000 korun za metr čtvereční. Tak, a tohle asi nebudete po těch lidech případně to určitě chtít, ne. Takže myslíte si polovinu nebo víc? Já mám na to opravdu schválně neodpovím. Řekněte mi svůj názor, to je všechno, co chci. Já si myslím, že by... To mělo být určitě víc, než to bylo, což bylo zhruba kolem třeba 25 tisíc korun nebo 30 tisíc korun za metr čtvereční, takže si myslím, že by to mělo být víc. Nicméně říkám, to komu a za kolik je věc koaliční dohody. Takže já to tady nebudu to ani já, která o tom rozhodne, jako šéfka bytové komise, přes moji komisi to určitě půjde a půjde to k nějakému posouzení, ale nebudu to já. Ale to, co jsem vám hlavně říkala, Praha 1 se rozhodla i teď vlastně ty privatizace zastavit v tuto chvíli, protože si potřebuje opravdu dělat pořádek v tom, co z toho bytového fondu za ty léta hospodaření v úvozovkách hospodaření ODS a TOP 09 zbylo. Říká Kateřina Klasnová, už nám zbývá jen
Minuta. Řekněte mi, co kromě té bytové komise v tuto chvíli svého nadačního fondu Klapeto a svojí holčičky, co momentálně děláte? Tak to všechno, co jste vyjmenovala, mě zaměstnává až. Ještě mám dva pejsky. No a kromě práce v nadačním fondu Klapeto a na Praze 1, tak opravdu většinu času věnuju svému dítěti a psu. Mě tam moc času nezbývá. Vařím, peču, smažím, venčím a starám se o svoje dítě. A takhle dopadají holky z plagátu. Kateřina Klasnová, bývalá místopředsedkyně Věcí veřejných a poslanecké sněmovny, byla dnešním hostem Osobnosti Plus. Já jsem tomu ráda, moc děkuju, že jste přišla. Díky. Taky děkuji za pozvání. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecín.